Kapela Barevný nátěr vyráží na koncert. Máme tolik místa, že bychom mohli ještě přibrat někoho. Aninka tady může sednout jedna. Tady sedím já. Jsem docela šťastná. No takhle naložený auto nesmí být. Takže vystup. Ty myslíš jako, že... Já si vystoupím, já si jedu do Olomouce. Ty myslíš jako, že nahráváme trestný čin, jo? No trestný čin to asi minimálně přestupuje. A můžeš si kouknout na mě jenom, aby potom viděli policajti tvůj obličej pořádně. Dobrý. Řidič je tady Milan Mrkvička, bydlí na Srubci, účastní Hodějovic. Já si společnou, já to jenom řídím. A já říkám, tady je spoustu místa pro všechny. Tady podívej, tady spoustu místa. Tady před náma se, tady se dá i dýchat. Ten co je nějaká pravděpodobnost, že mi poslintal ten svetr? Ne. Proč je mokrej? Nevím. Tak to já nemohl poslintat. To tak co to je? Co Martička, jak se vyvíjíváš vztah? No paráda. Jo, takže už ti odpustila tu nevěru tady schocně před rukem? Ty to chudák bude muset stříhat doma, tyhle. Přiděláváš práci. Já jsem blbec. Já jsem kokot. Já jsem pitomec. Já jsem idiot. A teď řekni, já jsem v chocni. Já jsem v chocni. Ty to nastříháš, víš? To je podívat, ne?